Je velký jako největší panel uprostřed největšího sídliště na světě. Je velký jako ta největší facka, jakou jste kdy dostali. Je velký jako noc, kdy se bojíte a ta zasraná noc nechce skončit. Je velký jako velký hovno. Možná není ani tak velký jako podlitina na zápěstí, když vás někdo silně drží. Možná není větší než vyražený zub. Možná není větší než blbý suchý z nosu. Já vlastně nevím, jak je teď velký. Neumím si ho ani představit. Vím jenom, že je. Hele, proč piješ furt ten citronovej Levi's? Proto, chceš nebo co? Ne. Hej lidi, jeden týpek, co se s ním píše, se teda chce sejít. Ježiš, nějakýmu takovýmu typkovi snad nenaletí ani úplně vyplatlá nána. Ale když já hledám lásku. Ty jsi čůza. A ty čůza. Hele, co je s tebou? Jsi jako propíchnutej silikonovej cecek. Hele, co byste dělali, kdybyste byli? Hele, slyšíš to, Iko? Ona je v tom. Slyšíš to, já ti to říkal. No jo, jen ti ty to taky říkáš o každý. Nejsem v tom, dělám takovou anketu, tak co byste dělali? Hele, kdybych byl v tom, tak bych šel za matkou, ta by mě nejdřív zařídila potrat, nejdřív by mě přizabila. A potom by to zakryla před rodiči. A pak bych mě na dlouhou dobu zaracha a žádný krédo. Ale tak mně se to stát nemůže, že jo? Hej, no tak jako pozor, jedna moje ségra udělala i při tabletkách. A to brá dokonce dva druhy, najednou. Takže byste si to jako nenechali. No jasně, že ne. Myslíš si, že by se mojí matce chtělo vychovávat ještě moje dítě? Hele, musíme jít, máme děják. Jak jakou máš úkol? Ježiš, já na děják seru, co pak člověk může zvalit nějakýho Karla čtvrtýho? No může, nemůže. Jste nechápu, proč už dva týdny pije ten citronovej Levi's. Kdo mi řekne, co mám dělat? Kdo mi řekne, co je lepší? Co je správnější? Nejlepší pro někoho je zase nejhorší pro někoho. Tak kdo mi řekne, co mám dělat teď? Teď, když je to opravdu důležitý. Proč se díváš do stěny? Klidně mě to. A z jakým odpí se slovo? Já jsem se neulila, mě poslali pro mapu Habsburský říše. Já jsem tady kvůli tělocviku. Tělocvikář nás nutí permanentně střílet z hlavičky. Já jsem si jistý, že fotbalisti jsou tupí právě kvůli ním. A on je taky fotbalista. Kolik mi mohlo zbýt mozkových buněk po každodenní 20-letém tréninku? Fakt? Funguje to. Hele, dělám takovou anketu. Co bys dělal, kdybys někoho zbouchnul? Zbouchnul tě někdo? Ne, to je ta anketa. Tak co bys řekl ženský? Tak já bych se ji snažil přesvědčit, aby si to nechala, když by to bylo těžký, jakože škola. Rodiče, posraný život. A tak? Teda pokud bych neudělal nějakou třicítku, co by z toho byla happy jak šiška. A kdyby měla jenom skoro 16? I kdyby. A proč? Protože já žiju jen díky tomu, že moje matka si ten potrat na poslední chvíli rozmyslela. Víš, prý už to měla vybavené, ležela v komplikovaném pyžamu v nemocnici, ale potom utekla. A to ti jako jenom tak řekla? Řekla. Asi tak 100krát, že toho lutuje. Ale ty si na to pamatuješ? Jsem ty jako plot. Když někdy mám pocit, že ano, i když mě nesnáší, jsem rád, že to neudělala. Já už význam života chápu, bo jsem tam na okraji potratu, mě už jen tak nic nerozhází. Matka. Matka je jako tetovačka, máš ji do konce života. Matka. Klapka. Laťka. Šlapka. Ale když si to uvědomíš, tak fakt každý má mámu. To je docela brutál. No to je. Hele. A to, a ty si jako pamatuješ to, co je po smrti? Bylo to jako taková hnusné kakajíčko, co mě tahalo za nožičky. Ty jsi už měl nožičky? A kdyby ne, tak bych to mohl cítit. To je pravda. Kakao, nožičky, matka, uklidňuje mě to. Kam pak jdeš, malička? Já mám psa a ten pes nám rozkousne hlavu jediným stisknutím zubu! Tak malá, a už tak drzá, to se mi líbí! Nero! Nero, ke mně! Vidíš probléme, na takový svět se nevyplatí narodit. Jak tam půjdu a nechám nějaký doktor, aby ze mě vybrali problém? Co se s ním potom stane? Zahodí ho do koše? Možná mají na problémy nějaký speciální sáčky? Možná, kdybych si přinesla krabičku od zápalek,
Dali by mi ho sebou a já bych ho mohla pochovat, jako se pochovávají rybičky. Možná má už i ty nožičky. Tolik na tebe myslím, až si zvykám. Je ti něco? Proč lékaři nosí bílou barvu? Že jiné barvy zabraly jiná koulání. A měla bych problém. Nechal byste mě jít do nemocnice, aby tam ten problém vyřešili. A co se s ním stane potom, když ho z člověka vymontují? Nedá se to udělat tak, aby se nenarodil, ale nezemřel. To je moc otázek najednou. Musím jít ordinovat. Kde je má vizitka? Navštiv mě později. Zase se ulivaj z děláku. Ne, ahoj. Včera jsi nebyla ve škole. Čekám tu na tebe. Bál jsem se o tebe. Jsem rád, že jsi dneska pořád. Zabok se z domě, nebo co jsi poslal, měli, tak dobře jsme si pokecali. Jsi pěkná například. Hele, měl jsi v blízké minulosti problém, který byl prostě jako velký hovno a zalepil ti oči, uši i nos. Ještě matka honí jedenkrát týdně po pokoji s nožem a myslí to fakt vážně a v pondělí mě skoro chytla, počítá se to. To máš od matky. Všechno mám od matky. A není to třeba proto, že tvoje máma tě měla s někým, s kým nechtěla mít vůbec nic. Ten někdo možná i smrděl, ale se ani nechtěla ani podívat. Ale pak už tě prostě měla a nevěděla, co má s tebou dělat. A teď už má tebe a má posraný celý život a tak ho musí posílat teď i tobě. A všechno je to jenom proto, že tvoje máma v putíkovaném pyžamu utíkala, utíkala, šutekla. Může to tady. Ale kdyby to neudělala, nebyl bych tady. Kdo ví, kde bys byl, někde bys určitě byl. Nepláč. Nepláču. Šipo. Ty vole, proč ty šatny tak strašně smrděj? Hej, taková otázka. A smrděj všechny šatny vůbec stejně? Třeba v Číně nebo na Malíci, když tam je všechno tak drahý? Přebyde se ta smrdí nohy. Jak malý, tak velký, jak irský, tak třeba čínský. A na Mauricu žijou jenom turisti, takže tam jim taky všem smrdí stejně nohy. Zajímavý je, že malý nohy smrdí stejně, ne-li více, jak ty velký. A to nás všechny spojuje, Iko. Něco tady máš? Co? 3-0. Hej, Kiku, ty čůzáku! Hej, co tě? Něco tě? Řekni nám to, na co jsme kámoši? Hele. Co byste dělali, kdybyste se potřebovali trošku zabít? Hele, takhle nebudem nejlepší kámoši, když nenavadíš, co ti je. Hej, víš, my cítíme, že jsi smutná, veď, Kiku? Jo. Ale nic mi není, jenom si tak přemýšlím. Tak já navrhuji léky, podřezání žil a horkou koupel. Známý balíček 3-1. Efektivní a bez bolesti. Ale předtím doporučuju dietu, protože máš šaty nalepené na tělo a všechno je ti vidět. Nebo třeba jakmile dáš ven do vany. Zkazí se ti účes a vypoulí oči. Ale můžeš se ji oběsit, zastřelit, otrávit. Nebo skočit z 12. z mostu nebo pod auto. Upít se do komatu. Strčit prsty do zásuvky. Ale pozor, v každém z těchto případů tu můžeš posrat a přežít. Polámaná. Ochrnutá. Spálená. A zohavená. Na celý zbytek života. No, já bych spíš tak nejisto potřebovala vědět, co je jakože po smrti. A na co to řešíš? Teď je teď a potom je nic. Mejka smětej navždy. Dokud nenavalíš problém, nebavíme se s tebou. Pojď, Iko. A nechtěj, aby se ze tří kámšů stali jenom dva. Jseš v pohodě. Ty dělocika si úplně magor, běhá 12 minutovku v tomhle počasí. To vám přišel chaos. A nemáš to z toho citronovýho tendonu? Hele, nemáš cígo? Ne, kluži si tyko zbláv, bude ti ještě chceš říct třeba, co bych dělala já, kdybych byla v tom? No, povídej. Tak za první nejdřív úplně parádní svatba, prostě pecka mejdan. Potom to mimčo, modrý vlasy, modrý oči, blondětý vlasy, ale to nejlepší je na tom, že ve škole by mi všechno odpustili, no protože takový neštěstí se mi přihodilo. S mimčem, náručí před maturitou. Všichni dojatý jako hroši. Kdyby mi bylo 30, tak už máš 16 a můžu spolu chodit na diskotéku. Protože já se přece budu udržovat, ne? A kdyby to byla holka, tak si všichni myslí, že jsme sourozenci. Hele, a podle tebe je to teda vražda? No já nevím, a co tak jako účast, kdyby mi dělal bez děcka? Ty vole, kde jste? Krávíš, skáčeme do dálky? Startujte tretry, padáme! Někdy v noci se mi zdá, že ještě stále mám pupeční šňůru, kterou se jednou přivážu zpátky. Až budou problém ze mě vybírat, rozříznou mi ji na půl a ta druhá půlka zůstane ve mně stočená jako nikdy nepoužívaná hadice na zalévání.
možná si na ní udělá uzel, abych nezapomněla. Už jsem vypila 100x 84 litrů citronového bivajzu a skočila jsem 84x z nejvyšších možných výšek. A nic se nevyřešilo. Viděl jsem ošetření knížku a máš docela dobré známky. Ale poslední dobou dost často chodíš. O tom si jako chcete povídat. Kam chodíš, když nejdeš do školy? No někam, o tom to právě je. Já jsem taky chodil na tuhle školu. A vždycky, když jsem se chtěl ulít, šel jsem na nádraží a představoval si, že někam cestuji. Moje máma měla takovou květovanou zástěnu. Nosila ji vždycky v neděli, když naklepávala řízky. Hrálo rádio a máma v kuchyni klepala. Klop. Nechceš mi říct ještě něco? Ne. Když člověk neví, jak se má správně rozhodnout, co má dělat? Nechceš mi o tom něco říct? Ne. Ať se rozhodneš jakkoliv, nesmíš toho potom litovat. Rozhodnutí jsou rozhodnutí, protože jsou rozhodnutí. Ale když ani jedno rozhodnutí není správný, tak co má člověk dělat potom? Buď to co nejméně ublíž sobě, nebo co nejméně ublíž jiným. Byl bych rád, kdyby mě tvůj otec navštívil. Když táta pálil věci mojí mámy, řízková zástěra nechtěla hořet. Můj táta za vámi nemůže přijít. Proč? Má příliš široká ramena, nevešel by se do dveří. A kdyby se na vás můj táta podíval, skamenil byste na 84 let, na 84 kamenů. Hejtej, Fiku! A neměli bychom jí nějak pomoct? Hele, když neřekne, o co jde, tak musíme dělat, že nic nevíme. Počkej, a ty to víš? A ty to nevíš? No jo, ale s kým? Potřebuje zařídit doktora, protože ještě nemá 16, omluvenku do školy, prachy, alibi. Ale s kým to má? Hej, a třeba to je ten důvod, proč nám to nechce říct. Protože to někdo s kým je problém. Hej, třeba nějaký starý hnusnej uchyl. Fuj, to je humáč. Ale stejně si myslím, že se někdy až moc věcí nechává pro sebe. Ona si to v sobě potřebuje podusit, ona je takovej tlakovej hrnec. No, já vůbec neumím vařit. Já taky ne, Čuzo. Pecka Mejdan! Ne, je to chvíle. Cože? Říkám Pecka Mejdan! Když Kiko, tak se vyblej, ty stejně budeš na každý party, ale teď je to úplně jedno, protože tohle je fakt top party! Co jsi to snědla? Co je toto malý zelený, ty jsi jedla žele? Ty jsi jedla fakt moc žele! To všechno jsi vypila, ty? Ale pomohla bys mi, kdybych se potřebovala tak trošku zabít. Jako jak trošku zabít? No jakože nechci umřít, chápeš, o to jde, jenom to tak jakože pročekl. A co bych měl dělat? Dát na mě pozor, ne? Nevím, musím o tom porozmýšlet. Proč? Co kdyby si doopravdy umřela? Tak tady jste méně průmluvé! Jak to zvracel žele? A kde je Ika? Ika jak typický. No a proč o to nepožádáš své kámošky? No, protože by to nepochopili. A já to mám chápat. Chápiš větu, že rozhodnutí jsou rozhodnutí, protože jsou rozhodnutí. Jo, chápu. No tak vidíš. Hele, cože ty máš dneska tak dobrou náladu? Před mejdanem si byla jak použitá šprcguma a po mejdanu si jak by včera k bublifu. Co se stalo s tím ušatým? Bylo kuky kuky cmuky cmuky? Hele, Kiko, ty jsi někdy s někým chodil, tak jako opravdu. Ježiš, Číčo, ty tenhle týden máš takový question, že nechápu. No jasně, že jsem s každým chodil opravdu jako opravdu, ale maximálně mi to vydrželo jak 3 týdny. Víš, my oba dva jsme rádi, že už nejsi smutná. Jo. Hele, nicméně ani nebylo, jenom jsem měla tepky. Jo, a jen tak mimochodem, ten týpek, co jsem si s ním psala, byl nějaký starý myslím. Přijel v autě, chtěl mi dát lízátko a pomozit mě. Se ho kopla mezi nohy a utekla. Ježíš, jak typicky uchylové. Ty bako, tohle je dost vysoko. Co tady děláš? Přemýšlím, jestli skočit. No, tak nepřemýšlej a neskákej. Ale... podle tebe, když někdo umře, tak umře doopravdy. Co kdybych viděl, tak bych na tom dost viděla. Podle mě, o smrti se mluví strašně málo, spíš jenom tak v číslech, jakože je tam a tam, tolik a tolik lidí.
Ale co se s těmi všemi lidmi stane? Můžu se třeba, já nevím, rozplynout do vzduchu. Co já vím, vygoogl si to. To vygooglila, že jsme energie, světlo, reinkarnace, posmrtní louky, tady to tamhle to. Hele, věděl jsi třeba, že muslimové můžou v nebi mejdanovat, jakože drinky, sex a tak. Když jsou neplnoletý. No, já myslím, že jo. Hele, a ty si to pamatuješ? Chápiš, já bych potřeboval takovou, aspoň od tebe takovou jistotu. Kdyby lidi měli jistotu, tak by možná třeba už vůbec nikdo nechtěl žít. Nebo by se prostě všichni jenom tak nějak vyfičeli. No tak aspoň takovou částečnou, jestli třeba když někomu ublížíš a on zemře, tak jestli si mu třeba náhodou nepomohl, kdyby to tam potom bylo lepší než to tady. No tak to by teda podle tebe vlastně dělali dobročinnou práci. Jo, to máš asi pravdu. Něco je určitě, ale bylo to takový žíželojný, teda tak jsem to cítil já. Ale ty jsi vlastně zažil jenom pocit ohrožení, k ničemu nedošlo. Třeba jako plot cítíš každou takovou myšlenku. Neber mi to, když mi to sebereš, rozpadnu se na 100 kus. Ty pak už žiješ? Bohužel ano, úplně. Ty věříš na Boha. Halo, ty něco tam ve mně. Problémy si tam. Můj len problém. Nemůžu si tě nechat. Každý den bych si chtěla vyškrábat oči, uši i srdce. Ty bys měl 84 psychických újem. A určitě bys mě nenáviděl. Jestli máš nožičky, máš už i ruce? Já už mám jenom 4 dny. Musím tě vyřešit. Halo lidi, kdybyste věděli, že dneska umřeme, co byste si oblíkli na sebe? Ty čus, to je vážný question. Já jsem se nakonec rozhodla pro tenisky, džíny a tričko, protože co když se stane, ale se něco jako třeba školní vejla. Ale podle mě třeba oblečení není až tak důležitý. Třeba se jenom tak vypaří, když člověk zemře. Šaty jsou vždycky důležitý. A v džínách ti nic nepřekvapí. A ty bys si oblíkla co? Asi to, co mám na sobě. Hele, kdybys chtěla, já mám velký šatník, já ti něco půjčím. Díky, Kuba, že jsi toho fakt. Já nevím, holky, já to spíš vnímám jako společenskou událost, něco jako poplývej do třídy. Sepsal jsem si několik věcí, jak bych to mohla udělat. Růžovou. Vadí ti to? Na, hava. A potom mi konečně řekneš, proč to chceš udělat. To je podmínka. Ne. Hele, máš hodně přátel? Ani ne. A ty? No já mám Kika a Iku. Známe se už od školky. Hele, co říkáš třeba na odmíšení? Napadlo mě, že bychom dali stůl pod trám. Já bych si stopla na ten stůl. Lano, bychom dali přes ten trám. Já bych, ty bys mě spustil dolů a ve vhodné chvíli bychom vykopli ten stůl. Nějak tak. A kolik máš kilo? 56. No a nemáš tam něco méně fyzicky náročného? No, tabletky. Kdyby se předávkovala Pepiho, stačilo, aby se spodívala, pak prostě zavolala záchranku. Kde přesně? No, když by se ti asi zdálo, že umírám opravdu. To je dost riskantní. Ale fyzicky úplně nenáročný. Podle mě se předávkovaná osoba, skoro mrtvá nebo úplně mrtvá, tváří se prostě úplně stejně, podle mě. Ježiš, takže ty se bojíš odpovědnosti, já jsme u toho. Ne. Jenom potřebuji si to vědět, co mám a kdy mám co dělat. Ale nech to tak, já si poradím sama. A jak? Skočím po auto. Ne, počkej, to ne. Když se zabiješ doopravdy. Hele, podle mě je to hlavně o intuici. Jako kdybych já byla hudba, ty můj iPod. Ty mi vlastně zachráníš život, uvědomuješ si to. Mami, ty kdybys tu byla, tebe bych se mohla zeptat. Ty bys věděla, co mám dělat. Nemůžeš mít aspoň nějaký znamení, že se tam v potom a že to potom existuje. Stačilo by jenom úplně malý znamení. Podle mě jediné, co přichází v úvahu, je přidušit. Hele, a co když umřu doopravdy? Ty budeš vlastně první člověk, co mě uvidí mrtvou. Viděl jsi aspoň někdy mrtvolu? Jo, babičku, na pohřbu, tak nebudeš 4 dny zmrazena. Ale a jak bys to chtěl jako udělat? Polštářem? To ani ne, protože kdyby si byla pod polštářem, viděl bych jenom třepající se ruce a neviděl bych tě do obliče. Těžko by se odhadlo, v jaký fázi smrti jsi. Spíš jsem myslel, že bych ti držel hlavu pod vodou. A když bys se chtěl vynořit, vlastně bych ti to nedovolil, ale celou dobu bych tě viděl do obliče. No, to je super nápad. Ale taky by ses mohl vzít potapický vydel a být pod tou vodou se mnou. To mohl. A kde to uděláme? U Kika mají vanu jak bazén. Máš určitě jako jezero. Kus, schováš si tenhle dopis? Co to je?
Dopis, kdyby něco. Ten ocený aspoň růžovou. Pět. Jako fakt? Růžová závěť? Růžová je nejveselější. Ale závěť nemá být veselá. Hele, řekni mi pět věcí, které máš na světě nejradši. Mé tenisky. Hudbu. Ležení na posteli. Cestu a oblaka. A není tohle kýček, bič? Je, a vadí ti to. Řeknu ještě něco. Když déšť padá na okno. Hele, jsi rád, že jsi? Jakože užíváš si, že jsi? Někdy tak intenzivně cítím, že jsem ještě to pecka. Hele, pověz ty pět věcí, které ti nejvíce chutnají. Tvarovej míša, jakákoliv pizza, kola, švestky a polipky. Hele, kolikrát jsi se už líbil? Od té doby, co se chystám téměř umřít, se docela odvázal, nemyslíš? Sora. Kde máš tátu? Nikdo neví. Ale představuji si jako Batmana, že dělá něco důležitého. A jako to není stát. Řekni mi pět věcí, které tě na světě nejvíc bolí. Máma. Facky. Má. Břicho. A hučení. Jaký hučení? Vidíme už čtyřproudovky. Ze 100 metrů rozeznám jakýkoliv auto podle masky předního chladiče. Ty, teď chci pověst pět věcí, které ti nejvíce oblížily. Ruce, dálka, chlad, smrad. Já sama. Máš zítra čas? Kolik? Okolo třetí, když nám učí jich barát. A co jsi mu řekla? Že si potřebujeme zasexovat. Hala, můžu něco vyjmenovat znova? Můžeš. Hudbu, moje tenisky, ležení na posteli, cestu, oblaka a tebe. Já, níže podepsaná, píšu tento dopis pro případ, kdyby se mi něco stalo a už bych víc nebyla. Mým posledním přáním je, aby se všechny moje šaty rozdělili Kika a ich. A co nechtějí, aby vyhodili do sběru. Nemyslím si sice zrovna, že děti v Africe se budou moc uplout zrovna po mých tričkách. Ale možná aspoň jedno dítě bude mít aspoň z jednoho trička radost. Všechny CDčka z poličky nad postelí nechávám tobě. Kolečkové brusle mají strhané brzdy, takže i když jsou fakt pěkný, je radši, ať tě nikdo nepoužívá, protože se na nich může zabít. Teď následují lidi, co bych ještě jednou ráda objela. Kik, Ika a ty. Tyhle lidi navždy nemám ráda. XX, on ví. Chtěla bych, abyste mě spálili a aby si mě někdo aspoň na čas vzal sobě domů, než se zadaptuje. Spálený člověk nezabere až tak moc místa. Děkuji vám. Ty, probléme, jestli zemřeme spolu, tak se tam s tebou určitě potkám. Já si představuju, že budeš mít všechno, jen budeš celkem malý mini člověk. Možná mi těmi malými ručičkami budeš obrovskou facku. Rozloučíme se. Tak to je vážné. Nedělej to, prosím. Jak by se rozloučil ty? No vidíš, slova jsou spasnutá. Nedělej to. Já musím. Proč? Myslel jsem si. Já vím. Glm je slovo, který jsem vymyslela na rozloučenou. Do prdele. Máš potapičský brýle? No. Doma jsem to zkoušela. Pod vodou vydržím 60 vteřin a pak mi jde dech. Klíčová chvíle přichází právě potom. Musíš mě držet pod vodu a nesmíš mě prostě pustit nahoru. Podle mě by stačilo takových 80 až 90 vteřin. Jo, 80 nebo 90, to je docela rozdíl. To ucítíš. Dýchání zabíjí víc mozkových buněk, než hlavičky myčujou. Googlil jsem si. Já bych upadnul do bezvědomí, ale ne do toho hlubokého. To bys mě ještě stále neměl vytáhnout. Až potom, až budu v tom hlubokým. Nějakých 7 až 8 vteřin potom nehlubokým. Tak to máme 60 vteřin vydržíš, 10 vteřin třesení a 7 vteřin bezvědomí. To máme 77 vteřin. Přibližně. Přesně. Znám všechny čísla záchranky v celé Evropě. Jak sanitkové, tak letecké. Kdyby ta naše nepřijížděla. Dobře. Nic nemůže. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvacet, třicet, čtyřicet, padesát, šedesát, sedmdesát, sedmdesát jedna, sedmdesát dva, sedmdesát tři, sedmdesát čtyři, sedmdesát pět, sedmdesát šest, sedmdesát sedm. Proč si mě vytáhnul? Už bylo 77. Nebylo, ještě se na něj zařila hrtanová příklopka. Promiň. Ne, prominu. Bál jsem se o to. Dělej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvacet, třicet, čtyřicet, padesát, šedesát, sedmdesát, sedmdesát jedna, sedmdesát dva, sedmdesát tři, sedmdesát čtyři, sedmdesát pět, sedmdesát šest, sedmdesát sedm. Koberse, vstávej, koberse.
Probeř se! Jejda. Jak ti je? Zemřelo mi 10 mozkových buněk, jasně jsem to cítila. Nedělej si z toho srandu. Proč? Pojď, zkusíme o 4 vteřiny díl. Co je? Nic. Prober se, stávej, prober se! Gum. Žiješ? No. Je to konec. Končíme, prostě je to nesmysl. Já už to nezvládám. Je to blbost. Já nemůžu být jeho máma, chápeš to, ale jinak vždycky to nejde. Nemá to smysl, já nechci, aby se ti něco stalo. Odcházím. To nemůžeš, počkej. Ale Peťo, blbové! Už jsem do... Oni nesexovali. Co dělali? No plakali, chápeš to? No vlastně mě se to taky jednou stalo, protože jsem byla dojata. Jenže on si myslel, že jsem byla dojata kvůli tomu, že jsem byla pána. No debil. A ono to bylo kvůli tomu, že měl na rameni pavoučka. A teď jsem si to, že na urodu ani nehnu. Pavouček. Ale tohle bylo jiný, proč do naší koupelny? Jako jo, my máme největší vanu v celý čtvrti. Větší vana snad ani neexistuje, to už je potom plovárna. Ale proč do naší koupelny? Když já bych se taky chtěla takhle zamilovat. Ty čuzo, a do koho? To je mi úplně jedno, prostě někdo, kdo by měl fázi debilismu za sebou. Nenosil ty trapný mikiny, chtěl se držet za ruce. Něco je, nevím kde, ale myslím si, že si chce něco udělat. Něco je, ale nemůžu vám říct co. Je v tom? Je. To jsem na televizi, na mostě, byl, na nádraží. Byl, všude jsem byl, vůbec nevím kde. A byl jsi na jejím baleáku? Ne. Startujte trety, padáme! Jsi tam? Jsme tady! Kika, Ik i já, jsi tam? Pojď dolů! Nejsem! Pojď dolů, odfoukne tě! Já už nemám čas! Čas vypršel 84 dní, už nemám ani hodinu, ani minutu! Neskákej ty čuzo, nějak to vyřešíme, spolu! I kdyby jsi šel na potrat, my to chápem! Neboj se, problém se určitě stane delfínem a nebude se na tebe zlobit! Zlobí se, já to cítím! Promiňte, rozhodnutí jsou rozhodnutí, protože jsou rozhodnutí! Go! Dementostové dostanou skleničky. Papír, papír, jenom papír.